příjemné chvíle u monitoru a obrazovek všem divákům internetového vysílání Cesty k sobě. Mým dnešním hostem je Filip Jan Zvolský, renesanční člověk, píše, tančí, zpívá, hraje, ale hlavně provozuje Muzeum alchymie. Alchymistů a mágů Staré Prahy. Já mám rád dlouhé názvy. Učil jsem se to celý večer. Já mám dlouhý jméno a dlouhý název muzea, no, pardon. Tohle muzeum sídlí na Janském Vršku. Narazil jsem na něj a byl jsem fascinován, protože z kávy se kouřilo. A tak mě zajímalo, co to vlastně je a kdo to vlastně provozuje. A to už nám řeknete vy. Ano, tak provozujeme to, jsme tři spolumajitele. Já jsem takový ten, který je tam nejčastěji a nejvíc vidět, taková tam mluvící hlava, ale jinak jsme to já, moje bývalá žena a náš investor Richard Veselý, tak my jsme to dali dokupy, ale samozřejmě to hlavní, co na lidi dýchne, tak za to můžou naši výtvarníci, které jsme k tomu přizvali, které jsme, s jedním z nich jsme měli už zkušenost z prvního muzea, Muzea pražských pověstí a strašidel, to je Nikola Tempír, ten si přizval Michala Syrovýho, Václava Misaře, Jirku Karáska a společně udělali muzeum takové, že když vstoupíte do půdní části muzea, tak máte pocit, že jste cestovali 400 let zpátky do doby rudolfínské. Jste tam v laboratoři, kde je samozřejmě Edward Kelly, je tam John Dee, je tam Rudolf II. A ku podivu i William Shakespeare. Řekněme, že zřejmě oprávněně, protože tady byl ten americký vydátor, profesor... Ano, Vincent Bridges. Profesor, ano. Vincent Bridges, a ten právě se snažil dokázat, že ten Shakespeare tady asi rok pobýval, že jo? On tu měl být 12krát v průběhu 9 let, což jsou ty ta ztracená Shakespeareova léta, kdy vlastně nevíme přesně, co dělal. Tak Vincent Bridges má právě teorii, že byl jako tajný agent, nebo přesněji řečeno taková spojka mezi tajnými agenty Johnem Dee a Edwardem Kellym v Praze, královnou Alžbětou v Anglii. On tak jako pendloval a nosil ty tajné listiny označené šifrou 007, což bylo právě podpis nebo taková značka Johna Dee, která znamenala pouze pro vaše oči, pouze pro oči královny. Ona totiž vyšla knížka, která by řekl, zapadla, a přitom je to jedna z nejlepších knížek, co vyšly u nás. A je to Rosenkruciáni v Čechách. A napsala to ku podivu Angličanka. A je to o období toho Zimního krále, jo, kdy se tady v Evropě dělí úžasné věci a vyskytují se tam i tady tyhleti hrdinové, John Dee a spojky už pak s králem, že jo, anglickým, který ve finále selhal, jak píše literatura. Čili kdo má zájem, opravdu sežeňte si tuhle knížku, je úžasná. Jo. Rosenkruciáni v Čechách, Angličanka to napsala. Jo. Takže přímo v tom domě, kde sídlíte, tak tam jsou byty, ve kterých John Dee a Edward Kelly bydleli. John Dee ne. John Dee ne, protože vlastně Edward Kelly s Johnem Dee přišli do Prahy spolu. Vlastně Edward Kelly byl ze začátku vlastně hlavně médiem pro komunikaci s anděli. A teprve v průběhu času se vlastně nechal zasvětit i do těch tajemství alchymie, do vědění alchymistického. No a v Praze vlastně spolu bydleli na Karlově náměstí ve Faustově domě. A vlastně na tom Janském Vršku měl být, tedy podle Vincenta Bridgese, který se trošičku víc vrtal v archivech než my jsme tak jako spíš na vyprávění pověstí a legend a případně toho, co se někde dozvíme, ale nejsme žádní velký vědci, tak Vincent Bridges šel do archivu, zjišťoval všechno možné a právě podle něj tedy měl Edward Kelly bydlet na Janském Vršku mezi vězněním na Křivokláky a na Hněvíně, to znamená poslední 3 roky svého života, což je vlastně období, kdy už John Dee byl zpátky v Anglii, už vlastně jako mu tady pšenka nekvetla, abychom tak řekli, takže jako zmizel a Edward Kelly tady zůstal a bydlel a měl dokonce v tom domě navrhnout schodiště, potom schodišti lidé stoupají právě do té půdní laboratoře a to schodiště je taková krásná spirála, je to jedno z nejstarších dochovaných dřevěných schodišť v Praze. No a Edward Kelly ho měl navrhnout jako symbolickou alchymistickou spirálu života. A to vede tou věží a co je zajímavé, to nám taky říkal právě Vincent Bridges, že ta věž jako taková je na velmi specifickém místě, že ta krajina kolem dělá takovou parabolu, takový satelit,
No každý satelit má samozřejmě to centrální místo, kde se združují ty informace, ty energie, a to je právě ta Kellyho věž, jak se dneska nazývá právě ta věž, která je u nás v tom domě u Oslav Kolébce. To teď vysvětluje hodně, protože jsem dal do navigace muzeu a říkám, bloudil jsem půl hodiny, protože mi to chvilku vedlo tam, chvilku tam, pak jsem volal Honzovi Kročovi, že ten mi ještě řekl blbou ulici, až pak jsem poznal, že, už jsem to našel po druhé, že tady to je bez přístrojů, jinak z přístrojů bych bloudil dodnes. Tak možná to místo má nějaké kouzlo. No určitě má kouzlo, určitě má, ale já mám zkušenost i z toho druhého muzea, Muzea pražských pověstí a strašidel, že kdo o tom ví, že to tam někde je, tak to hrozně dlouho hledá. A kdo to neví, kdo jde náhodou okolo, tak to prostě najde. No a ve sklepě máte něco, ne? Myslíte na tom Jánském vršku? No. Ve sklepě máme to muzeum strašidel, tam máme podzemní uličku duchů a na Jánském vršku máme takový sklep, který je připravený na taková univerzální prostora na různé veselosti, slavnosti, workshopy. Teď tam na podzim bude alchymistická konference, pořádána Rogerem Greenem z Ameriky, tuším. Děláme tam dětské oslavy narozenin v duchu alchymistickém, hrajeme tam naše alchymistické divadlo, oživlou laboratoř, tam máme vlastně trvalou scénu. A je to, říkáme tomu, alchymistický sklep a je to taková příjemná prostora na cokoliv, i na divadlo. Jo. A líbí se mi restaurace. Ten jídelní lístek je nádherný. Řekněte nám nějaké jídla. Jídla zase až tak vtipné názvy nemají, ale spíš ty nápoje. Máme tam koktejly alchymistické, které podáváme v baňkách, kouří se z toho bubla, to máme tam esenci kamene mudrců, elixír rodu Talbotů, což je rodné jméno Edwarda Kellyho. Máme tam třeba obyčejný gin tonic, je tinktura z Brexitu a tak podobně. Proč je takové názvy, aby se člověk i pobavil, protože bereme humor jako jednu z nejzásadnějších ingrediencí toho, co tam lidem vlastně podáváme v celém muzeu. To divadelko má sice menší kapacitu. 35 lidí, no. Divadlo Apropo. No. Ale jako, myslím, úspěšné, ne? Jak kdy, ale snažíme se, aby to bylo lepší a lepší. O víkendech tam hrajeme pohádky a teď tam máme takovou zvláštnost, což pro lidi, kteří mají rádi trošku tajemno a trošku takové přemýšlivé věci, tak to bych ho určitě doporučil. Je to inscenace Nefaust. Je to vlastně Faust bez Fausta. A je to site specific, který jde vlastně celým muzeem. Takže vlastně začínáme v divadýlku, ale pak se prochází kompletně celými prostorami muzea, kde se vlastně odehrává nějaký příběh a končí to všechno v zapadlé prázdné půdě, právě která je vlastně ještě nevyužita jinak pro muzeum. Jo, samozřejmě na vašich webovkách je kontakt a když si lidi zavolají a řeknou třeba, my bychom chtěli pro naši školku představení? Určitě, rádi. Rádi, chodí nám tam hodně, třeba na tu alchymistickou laboratoř, na tu oživlou laboratoř, chodí hodně školy, že jo, zvláště. A je to jediná inscenace, kterou hrozně rádi hrajeme pro puberťáky. Protože na divadelnici nenávidí hrát pro puberťáky, to je to nejhorší publikum. Tady ne. Tady my si z ní děláme nehoráznou legraci, oni to berou a je to taková jako úžasná interakce mezi těma puberťákama a náma a prostě tam kolega začíná tím, že vstoupí a vybere si tam samozřejmě toho největšího hezouna z té třídy a říká, Ježišmarja, ty jsi ale ošklivej. A už je máme. No to jo, jestli taky není tím, že oni začínají někteří vařit a dělat sami alchymistické. Myslíte perníček? Jako perníček, nějaký, jo, takže se jim to možná líbí. Jako. To nevím. Do svědomí jim sahat nebudu. No, takže kromě toho vím o vás, že sbíráte staré pražské pověsti. Je to tak, sbírám. Prostě tak jako, já myslím, že už jsem většinu sebral. My jsme před pár lety vydali jako muzeum právě knížku Tajemství pražských půlnocí a nepstrašidla pověsky staré Prahy. Je tam těch pověstí 432. Jak já říkám, na každý den v roce pověst, na neděli dvě, na svátek tři. Takže je to opravdu knížka, kde je skoro všechno, a to skoro musím bohužel dvakrát podtrhnout, že hnedka týden po tom, co jsme to vydali, jsem objevil další dvě pověsky. Takže je to marnost sehnat všechny pověsky, je to nadlidské síly. Jak jsem už říkal, nejsem žádný vědátor, který by proležel polovinu života v archivech, což by se dalo najít ještě ledacos navíc, ale je jich tam úctyhodná řádka, která je tak jako pevně doufám, že reprezentativní pro Prahu. Je tam něco i o strašnicích?
No, na to se mě lidi často ptají. Není. Není. Máme tam Ledacos, máme tam Vršovice, máme tam Záběhlice, máme tam Hlubočepy, všechno možné, ale prostě Strašnice, který si o to říkají, že jo. Právě. Stejně jako Ďáblice, kde aspoň máme, že jo, toho ďábla, ale prostě ve Strašnicích nic. Někdo mi říkal, že tam je strašný bydlení, takže to je stačí, ale mám tam kamaráda, ten je tam spokojený, tak nevím. Já taky. Taky, no vidíte to. No. A kdyby se ještě vrátil k tomu Shakespeareovi a k Doru Kelly, tam je kolik patr? Dvě, že jo? Dvě patra, my jsme pak to třetí patro, vlastně ta půda, to už jsme my, no. A on bydl teda... Měl bydlet ve druhém patře, šli přímo vlastně pod tou půdní laboratoří naší. On ostatně v tou dobou už měl jednu nohu dřevěnou, takže asi, aby to do laboratoře neměl příliš daleko. A měl tam být tady skutečně ty poslední 3 roky svého života, než byl tedy odveden na hrad Hněvín, kde údajně zemřel ve vězení, ale máme nejnovější variantu, že v tom vězení nezemřel, že ta jeho smrt byla pouze fiktivní, že jeho zdánlivě mrtvé tělo naložili na pramici, poslali po jezeře, které vedlo od Hněvína k zámku Jezeří, tam v klidu dožil. O tom svědčí právě nedávné archeologické výzkumy na zámku Jezeří, kde objevili zbytky laboratoře a alchymistickou pečeť. No a druhý důkaz, nebo takové vodítko k tomu, že by to skutečně takhle mohlo být, je, že on před svojí smrtí, ať už skutečnou nebo fiktivní, měl vynést kletbu, že město, které ho uvěznilo, má zmizet z povrchu zemského a město Most ustoupilo těžbě uhlí, bylo srovnáno se zemí, zatímco místo jeho posledního odpočinku má být ušetřeno. A zámek Jezeří taky chtěli zbořit, a když tam jeli ty bagry, jeden se propadnul do země, radši toho nechali. A Jezeří stojí do dneška, naštěstí. Takže mu to fungovalo. Ono tu nohu přišel, že se zkoušel dostat po provaze spustit, že jo? Ano, z křivoklátu, z té věže Huderka, nebo to je? Ano, no. To je. A nějak se to nepovedlo? Nepovedlo se, no prasklo mu lano. Nějak se... Materiál nebyl na jeho straně. Kouzlo se nelíbil. Alchymisté pracují s materií, že jo, s přeměnou materiálu, a tady se mu materiál najednou přeměnil. No. A to ještě je vlastně alchymie, základ alchymie vůbec je přeměna od horšího k lepšímu. No a tady se od něčeho dobrého, jak si jim to k horšímu. No, to naděláme. A on teda v tom domě na Jánském vršku měl teda laboratoř? Asi jo. Jako o tom, že měl laboratoř ve Faustově domě, o tom se ví, to je jisté. Tady na tom Jánském vršku je to takové jako s otazníkem, ono dokonce i některý historici tvrdí, že tam nikdy nebyl, ale dům se jmenuje Dům u Oslav Kolébce právě podle legendy spojené s Edvardem Kellym, takže to je další vlastně takové vodítko k tomu, že tam byl. A Vincent Bridges tvrdí, že nejspíš měl laboratoř na té půdě, anebo je varianta, že na té půdě měl jenom nějakou studovnu, řekněme, a laboratoř měl dole bez sklepení. No, ten Faustův dům, to bych věřil, tam je lékárna velká, že jo? V současnosti je tam, nevím, jestli velká, ale lékárna tam je. Takže moderní alchymisti. Ano. Ostatně alchymie, že už v dobách Paracelsovy si rozdělila na ty dvě větve. Jedna je ta chemická, druhá je ta farmaceutická, takže jako rozhodně to spolu. Co byste ještě našim divákům doporučil v tom vašem muzeu? Celé muzeum rozhodně. Celé muzeum stojí za to a věřím, že si tam najde svoje každý, protože kdo má opravdu zájem o alchymii a zajímá ho, chce jít trošku víc do hloubky, tak se tam dozví něco, protože v přízemí máme vlastně spoustu textů, které máme od předních odborníků, ať už je to pan profesor Karpenko, pan magister Purš nebo další odborníci na slovo vzatí, vlastně pedagogové Univerzity Karlovy. Máme tam samozřejmě i legendy o alchymistech, protože i tahle stránka alchymie rozhodně k tomu patří, tak o ty jsem se zase s dovolením postaral já. Máme tam speciální odborný text o doktoru Faustovi od předního, řekněme, faustologa, pana profesora Justa. A to je pro ty, kteří chtějí jít víc do hloubky. Pro ty, kdo ne, tak v tom přízemí se tam jako proberou pár takových interaktivních exponátů, udělají si fotku dvě v takové tajemné místnosti Faustova domu. No a pak samozřejmě ta půdní laboratoř, tak ta osloví v podstatě, věřím, že každého, od malých dětí, které tam vstoupí a říkají, je to jak v Harry Potterovi, až po dospěláky, který už trošku tušejí, co to je alchymie, co to byla doba rudolfínská, a hlavně tam máme vždycky průvodce, vlastně všechny návštěvníky provádí průvodce, a ten jim vlastně řekne jednak, co tam vidí, a jednak jim k tomu dá nějaký kontext a hlavně je provede tím
malinkým příběhem, který tam v té laboratoři je schovaný, protože vlastně tím, že to dělali výtvarníci, z nichž dva jsou divadelní scénografové, tak prostě má to určité prvky divadelná a je tam vlastně schovaný takový malý příběh, na který je tak jako navěšená ta záležitost, řekněme, faktografická, nebo prostě to povídání o cílech alchymistů, o konkrétních alchymistech a tak. Syrael tam nevyvoláváte? Syrael tam nevyvoláváme, máme tam ale ovšem samozřejmě homunkuly jako takové, máme tam i homunkula Eddieho, který se nám tam teda jako, tak jako pohybuje sám o sobě. Jednou nám ho turisticky vyfotili, kým jsme se o něm dozvěděli, ale prostě je to takový náš tam, taková entita, která se tam s námi pohybuje. Syrael tam nemáme, protože jak známo Syrael, to je vlastně ta její umělost, nebyla úplně umělá. Že? To byla prostě normální, hezká česká holka. Takže vaše bývalá, no? Nebo něco? To nevím, to já nebudu zase podsouvat Heleně, jako že byla Syrael. Prostě máme tam homunkuly a to musí stačit. Ale vlastně jednou Syrael jsme tam měli, protože můj, řekněme, dvorní fotograf a náš muzejní dvorní fotograf Olda Malina, tak si tam jednou v tom prostředí fotil i akty a právě tam máme takový zastavený výbuch a do něj postavil tedy krásné tou dobou tedy nahé děvče a měli jsme tam Syrael. Já to tušil. No vidíte to. A ještě jako pro upřesnění, když lidé do restaurace nebo do kavárny, do Kelixíru, ano. Tak jsou bez vstupného? To samozřejmě. Vstupné je do muzea. Vlastně on je to oddělené krásně. Vejdete do dvora, vpravo je muzeum, vlevo je hospůdka a divadlo a uprostřed je krásný dvorek, kde i zároveň funguje zahrádka, hospody a v létě tam děláme koncerty. Každou středu, když nám přijdete, tak tam máme koncerty, volně přístupné věci, co se tam hodí, šanzony, jazz, blues, prostě samé příjemné věci. Paráda. Ještě kousek od vás je dům u dvou slunců, že jo? Ano, ano. A vlastně tenhle symbol mohl mít jenom ten alchymista, který před komisí splnil opravdu to, že provedl transmutaci. No vidíte to, to ani nevím. Tudle to nevíte? To nevím. Tak to jsem vás obohatil. Teda. No to rozhodně. Takže no. Tam musel být nějaký alchymista. Ano, pádem, ale který opravdu mu to fungovalo. Mm-hmm. Žádný patláma. Mm-hmm. A to Kelly mu to taky fungovalo, já ho nemůžu pomlouvat, bych nemohl domů, že jo? To jo. Tak já vám děkuju za zajímavé vyprávění. Rádo se stalo. Myslím, že naši diváci rádi navštíví. Budeme se těšit. A někdy o pověstech více. Určitě rád přijdu. Naschánou. Naschánou.